Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám ukázala v dnešním videu, co je to workspace, jak se tvoří a co to vlastně je. V podstatě je to velikánská nástěnka, je to pracovní plocha pro vás i pro studenty, kde můžete sdílet obrázky, texty, videa a ještě i další prvky. V té nástěnce se můžete pohybovat pomocí různých prvků navigace a může dosáhnout poměrně i výrazných rozměrů. Pojďme se podívat, jak takový workspace budeme tvořit. Opět se přihlásíme na stránce smartm.com pomocí Google účtu. A toto už je titulní strana. Minule jsme vytvořili třídu a přiřadili jsme jí žáky. Klikneme tedy na tuto třídu. A když se podíváte, opravdu žádná data zde nemáme, žádné pracovní plochy vytvořené zatím nejsou. Tak jdeme vytvořit první. Klikneme na Create a Workspace a protože je to první workspace pro první B, tak já ho nazvu první. A vybírat můžeme z předpřipravený šablon, případně můžeme zvolit úplně prázdnou pracovní plochu. Prázdný workspace. Já si zvolím šablonu, nechám ji vytvořit. No a za chvilečku se nám začne načítat šablona, kterou jsem si zvolila. Takže teď jsme v pracovní ploše, do které pak budeme moci vkládat některé objekty, o kterých si budeme vyprávět někdy příště. Ráda bych vás teď upozornila tady na toto tlačítko lupy, které vám umožní tu pracovní plochu si buď přibližovat nebo oddalovat. Když se podíváte, tak opravdu můžete tu pracovní plochu poměrně výrazně zvětšovat, pochopitelně i zmenšovat. A tady máte celkový náhled, kde vlastně se vaše vložené prvky ve workspaceu nacházejí. Ale o navigaci si taky budeme ještě povídat víc. Pojďme se teď vrátit na takový ten náš rozcestník. Takže zvolím tady ikonu té naší třídy a vrátím se zpátky. No a můžete se podívat, že už tady máme k dispozici ten náš soubor, takzvaný workspace, přípona LS. Pokud byste se ptali, kam je vlastně uložen, tak uložen je na Google Disk, My Drive. A pokud byste chtěli ukázat studentům, kde najdou tento soubor, tento workspace, tak oni pak musí do této druhé části, kde vlastně jsou workspacey, které jim někdo nasdílel. A už jsem říkala, že tedy je workspace ukládán do Google Disku, takže já tady mám takhle už předpřipravenou ikonku a když na ní kliknu, tak se dostanu na svůj vlastní Google disk. A můžete vidět, že tady opravdu mám už poměrně velké množství různých složek. Tady mám první B, ale pozor, to je první B, kterou jsem sice smazala, nicméně její workspace mi tady zůstaly. Tadyhle máme tu naši první B, kterou jsme vytvořili nově. A když poklepu, tak vidíte, že opravdu zde je k dispozici ten soubor s workspacem. Tak, když se vrátím zpátky do SmartAmpu, tak vám ještě jednu věc prozradím. Pokud byste workspace spletli, chtěli byste udělat jiný, stačí ho označit a kliknutím na toto tlačítko, tu ikonu popelnice, vlastně můžete smazat. Stačí zase jenom potvrdit a máme hotovo. Já tedy doufám, že zase jste o něco chytřejší a určitě šikovnější, už umíte vytvořit třídu, přiřadit jí žáky a teď už umíte vytvořit i pracovní plochu pro žáky. Příště si budeme povídat zase, jak s workspacem pracovat. Budu se zase na vás těšit příště. Naschledanou.